Čus lidi, vítám vás u nového videa a proč se kundo rozmnožuješ, máš štěstí. Dneska si zahrajeme Akinátora. Takže jo. Co budeme hádat? Prvně budeme hádat charakter. Tak. Your character YouTuber. Michal Reichert, jo? Michal Reichert. Dobře, what the fuck, jdi s tím do prdele, vole. Michal Reichert probably není, možná je žena, Michal Reichert, ano, je to žena, je z České republiky, německý příjmení, ano, je z České, není her gamer, není related k hudbě, spíš ne. Is your character from Entourage? Co je Entourage? I don't know what is Entourage. Aha, ne. Is your character linked with sports? Probably. Není z Ukrajiny. Není z TikToku. Já teď nevím, kolik je. Ještě psat správně, že? Víš jo, není ti 30, že ne? Tak je, sakra. Ano. Myšel seš politik, když seš drifter? Asi jo, že? Každý drifter je tak trochu politik. Ne. Není s golfem. Wing party. Mně se zdá, že není si. Poháry, můžem to brát jakože medaile. Není s vodou. Není kleptovaný jak. Dělá. Nespíval. Ne. Ne. Není. Nope. Ne. Ne, už se ptal. Svarta jasný. Ne. Ano. Probably. Ne. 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 Spíš ne. Ne, to už víme. Nope. Ano. Není z hororových žánrů. Nejezdí na motorce. Ne. Jestli bereš skuter jako elektrickou koloběžku. To by bylo elektrik, ne? Ne. Ano. Ne. Není to Lucky. Ano, může vidět. Nope. You're known for... Možná... Nemá. Ne. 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 What the fuck, bro? Ne.
Ano. Ano, žije v České republice. Nemá speciální. Je sportovec. Ano, nosí. Není. Ne. Ano. Ne. Ne. Michale, jsi fluffy? Podle mě ne. Nežije v Praze, že? Chotětov není v Praze, takže ne. Is your character in st... Ne. Nemá. Jo, bavoráky. Ne. Does your character fight? Jo. Ne. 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 Probably. Ne. Probably. Ne. Má nohy. Jak zjistíš, že host of morning show? Ne. Ne. Ještě ne. Ano, helmu, vole, když jezdí. A kuklu. Já? Ne, já ne. Není. Ne. Ne. Takže to máš, Reichert. Mišo, kurva. Proč musíš mít německý příjmení, vole? Kdo jsi tady? Ty máš jenom Michal, ne? Michal, jo, Michal. Reichert. Sunt drifter. Easy. Tady česká verze. Není tady česká verze. Zapneme to. Toto, protože to v něj začíná jebat. Ještě prdeli. Object. Tady jsme Michala, teď budeme hádat auto, jeho auto, Tire Killer, takže dáme si object. OK. No ne. Není elektrický. Can we buy it? Moje, nejspíš jo. Is it bigger than a foot? Ano, je to větší než noha. Is it taller than a man? Vyšší? Nejspíš jo. Prakticky jo. Není to ze skla. Není to. Can it be closed? Jo. Ano. Ano. Možná. Ne. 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 Ano. Možná.
Může. Možná. Ano. Nevím. Ne. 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 Ano. Heaven. Ne. Is it German? Ano. Can it be used for a party? Probably. Is it crispy? Ne. Can it swim? Nejspíš ne. Does it have a connection with Discord? Ne. Can we furniture in it? Ne. Ne. Is it very fast? Jo. A video game? Ne. Does it control lights? Možná. Does it have a rings? Možná. Grand super speed? Možná. Is it used with the hands? Možná. Have it the link the with the past? Have it? Does it have a link with the past? Ano, má to. Ne, Ingold Volkswagenu. Ne. No, vydám to na Instagramu. Několika velikostech, nech, není to několika. Is it modern? Jo, to moderní. Does it contain carbon? Myslím to, že tam má carbon, takže jo. Imposing. Nejspíš. Does it have a flashing lights? Ale jo. Is it used to put something on top? Ne. BB8C určitě nějaký jo, ale tohle to není. Co říkám, že není? Does it wear the name of a planet? Ne. Is it rare? Probably. Does it have a link with a door? Má tu dveře. Is it stringy given? Ne. Do you have a charge? Ne. Is it explosive? Ano. Is it lean? Ne. Does it originate from Italy? No, proč už se zeptal? Ne. Ne. Ne, není to škoda super brášku. To je 52. Is it related? Schleich. Nevím. Ne. Čekaj, jak chci vidět tohle. Figures. Involve stick. Ne. Ano. Ne. Ne. Is it used for shows? Ano. Can we sleep in it? Ne. Does it have a relation with computer? Nemá. Ano. Možná. Is it pleasant to watch? Ano. Co je karnival? Jako karnival, vole? Karnivor. Má to žravec. Ne. Hello? Ne. Peťo. Ani bod tepla. Does it have a relation with household chores? Ne. Does it serve to play music? Ne.
Does it produce white light? Probably. Ne. Does it serve to distribute fuel? Ne, ale žere to. Ne. Almost. Jak to má tady pojmenovaný? Čekat. BMW. Není někde drift? Není. Díky Michalovi Reichertovi jsme dvakrát porazili Akinátora. Easy. Takže jo, díky za sledování. A příště se uvidíme, zatím čus.